Co je výsledkem toho stavu, který popisujete? Cena vody je mnohdy v Česku o 30 až 40% vyšší, než by mohla být? Ano, cena vody je o ziskovou marži zahraničních koncernů vyšší, než by musela. Ziskové marže na severní Moravě se pohybují na úrovni 40%. Někde jinde se operují třeba na úrovni 15%, takže od 15 do 40%. Tyto peníze by nemusely, buď by skončily v obnově infrastruktury a cena by byla stejná, anebo by nemusely být tak, nebo by cena mohla klesnout, protože by se prostě nehonily zisky, které skončí v zahraničí.